Zápasu bych řekl, že první poločas byl špatný. Špatný od nás, bylo tam hodně nepřesných balonů, nevytvořili jsme si moc situací, ze kterých bychom mohli dát gól. Do druhé půle jsme trošku vyměnili nebo obměnili sestavu. Začali jsme si dávat víc balony, myslím, po zemi než třeba to nakopávání. Dostali jsme se do hry tím, že jsme dali na 1-1, pak ten Liberec jsme nepouštěli již tak lehce do nějakých těch protiútoků, byli jsme blízko u nich. Vytvořili jsme si šanci, kdy jsme mohli dát na 2-1, ale neproměnili jsme a pak nás Liberec potrestal a pak už na koncu jsme se nezmohli na to, abychom si vytvořili nějakou gólovku. No tak já nevím, co nám chybí, jestli nějak trošku klid nebo štěstíčko, ale to jsou takové fráze, já nevím, prostě musím dotlačit nějak koulema nejlíp, prostě aby jsme se chytli něčím, nějakým nesmyslem, nějakou jednoduchou věcí, ale bohužel se nám to nedaří a my na to musíme pracovat dál.